O co tady jde, kámo? To bych taky rád věděl, ale nějaká telepaty. Hello, it's me, the guy. I don't know what this is, but it's kind of hot. Welcome to telepathy. If don't, you can type animals, takže nějaký zvíře. Já jsem věděl, že napíšeš dog, kámo. Počkej, cože? Cože? Chceš něco říct? Ne. Stejný, musíme mít stejný zvíře. Aha. Já jsem chtěl dát cat, kámo. That was a lie. Co jsi dal? Nic jsem nedal. Nevím. Mám. Kou. Tylko jedno v hlavě má. Kámo, to by mě Mám koksu 5 gram. napadlo. Mám odletět sám. V kraji nezapomněňa. Co jsou za zvířata, kámo, pomoc? Go. Cristiano Ronaldo, Suey. Fish. Tak já nevím, kámo. Teď to podle mě možná bude mít spolu. That you want. Správně spolu. Chicken! Ne, já to chtěl dát. Já nevím, kámo, co tam je ještě. Jak se to Uh, jmenuje? pojď, to dáme stejný. Nevím, jestli se to takhle píše, kámo. Bez tak... Penguin. Kámo, počkej. Ty seš fakt, kámo. No, ty dáváš furt úplně random. Hej, tohle to dáme. Ne. Já už nevím, co dál. Já už neznám. Máš. Třeba tohle. Ono se to guinea pig píše Guiny, co? Guinea. Co mám dát, kámo? Pomoc! Help me! Help me! No, dolphin. Kámo, to by mě fakt nenapadlo. Pojď, teď to dáme. Ale tohle podle mě nebudeme mít spolu. Dělej pro submit. Mně to nejde. Jo. Co jsi tam napsal? Wolf. What? Pojď, tohle dáme stejný. Yes. Já nevím, co mám dát. Jak se řekne krysa? No, tak to určitě nemám, kámo. Oh, DD, oh, what it is? Oh, DD, what it is? Třeba... No, co píšeš? Wabble double wabble gabble flibber bla bla bla. Já nevím. Jo, kámo, pojď, tohle dáme. Pojď, prosím, to musí. Já nevím. Kámo, teď to musí být. Ne! A jo, vlastně africký zvířata. No pojď, teď dáme stejný. Pojď, to musí, prosím. Kámo, tohle podle mě nebude mít spolu. Jde. Kámo, proč jsme v tom tak špatný? Kámo, ale musíš, kámo, navázat na to, co dělám já. A jak Takže na to mám asi navázat, když tam nevidím, ne? Nějak podobný, kámo. Třeba předtím jsem řekl, ale no předtím jsem řekl zebra. Teď je elefant. Tak co asi teď řeknu? Já vím, co řekneš. Jo! Dobře, kámo. Ne, já jsem si zvykl na tamtu stranu, kámo, já chci na tamtu. Já taky. No to... Hello. Já tam nevidím. Tak kámo, to dáme podle mě na první. Kámo, mě to dává nějaký blbý. Co jsi dával? Instagram. Já dal teda YouTube. Teď to dáš, A kámo. Teď to bude správně. Co jsi dával? Je phone. Dával Já TikTok? jsem dal TikTok.
Roblox. Nesmíš dávat tyhle platformy, to tě nepozná. Teď vím, co dáš ty. Je to něco podobného Snookers? Jo. A ty to dáš to stejně. Jo! To bude. YouTubers. Kámo, tak tohle. Ne, počkej. To dáme na první. Jo, no. Yes. Yes. Zrovna teď edituju tohle video a jsou tam youtubeři. A napsali jsme oba Motikan. A vy si říkáte, kdo to je? Já ho neznám. No, očividně ne, no. Protože jsem to já. Mám tam zhruba 3000 odběratelů. Tak se na to běžte kouknout. Roblox Game. To si děláš Jo, já vím, co dáš. To hodně typickou pro Roblox. Já jsem... Co? To jsem ani nechtěl dát, kámo. No, teď dáme stejný. Ale kámo, to se tam prostě nevejde. Nevejde, no. To je jedno. Napíšu tam... Tak dej jenom 2 slova první. Ne, dej to celý. Ať se to tam nevejde. Ať tam je na konci jenom ty 2 písmena. Ty jsi to dal dohromady. Teď dáme, víme. Dáš to dohromady nebo ne? Ne. To je. Screen flavors. Tak to dáme asi na poprvé, ne? Ne. Ty jsi Dal 2 divil, kámo. No tak teďka víme, co dáme. Jo. Nedávej to s dvojitým L. Je čas na nějaký vtip. Jo. Víš, jak se říká klávesnici, která nesvítí? To nevím. Myš. Aha. Já nevím, jak se to píše. No tak Si nám tohle. Tak teďka víme, co dáme. Co? Já nevím. A? Je tohle. Ty jsi nebyl, kámo. Pojď, dělej. Já, co myslíš? Já to dal špatně, já jsem dal Ramos, ale mě to dal všechno Ty jsi chtěl dát Ramos? Já jsem tam taky psal Ramos. Jo. No další goat, hodně velká. Já ho teda moc nemám rád. Ty tam napíšeš, kámo, Maradona? Jsem debil. Z Barcelony. A ono to nejde napsat. Jde to napsat? Nejde, kámo, mně to nejde. Má to 5 písmen. No jo, Pedri, kámo, ale mě to nejde napsat prostě. Mě to dává vykřičníky. Teda to nešlo, že jo, napsat. Nevím proč. Nepsal jsi Pepi? Pepry? Brankář. Neznám. Barcelony. Brankář. Ter Stegen. Jo. Jo, jestli ten je špatný. Ty jsi debil. Řekli jsme si, že to... A jo, vlastně, že to budeme psát. Debil, kámo. Jo, já vím, koho myslíš. Píšeš 2 L nebo 1? Nepíš to ani 1 L. No tam není v tom L. Aha.
mrtvý. To je debil. The schwabble double wobble gobble flibber blubber blub.